Tomáš Zohorna na Olivera Okuliara pokřikoval něco hodně zajímavého. Mm. Pojďme se na to podívat. On na něj, jestli se nerozumí... Naučte česky Maďare, no, to je v pohodě. Naučte česky. Co? Tak, jo, tak ty máš asi reprák lepší k sobě tady. Ne, to vidím, já odezírám. Odezírám, jo. Tady jsou to Můžeme udělat dabinka, může to být úplně co jiného. Stav se na bábovku, kocoure. Víš třeba. Tak pojďme se opustit ještě jednou, uděláš tomu dabing. No. Bába beče bábovku večer. Ta se dá bábovku, kocoure. Já se s tebou nebudu bavit tady. Teď to bylo věrohodnější. No, vidíš, no. To byly ty správné emoce. Proč tam původně přidali ten Zohornu? Vůbec nechápu. Vůbec nechápu, nejsou asi třetí řada lajny, ty vole, a oni to takhle jako odstarčou pro mě. No, Tomáši, umí od vás Liberce někdo takhle, takhle naložit? Maďarsky. Umí někdo maďarsky. Někdo od vás Liberce si takhle umí naložit proti hráči? Jsou tam pár, jich tam je. Vlašák samozřejmě, ten se v tom vyžívá, ten nakládají rozhodčím hrozně, ale samozřejmě, když se ho zeptáš, tak on nikdy nikomu nic neřekl, že jo, dostane. Ty jsou na mě zlí, vole, všichni a to, takže jo, mladí kluci, to mají rádi. Tady to. No, jasně. Myslím to na ty rozhodčí, že mají rádi. Jsi se na toho trošku zamotal. Mně to do té doby nenapadlo, ne. Ty vole. Až když jsi vlastně nastavil kaši, tak teprve... A jo, vlastně to může být i tohle.